Já vás velice vítám na tiskové konferenci s mojí oblíbenou režisérkou Horman. Takže pokud máte otázky, klidně na to. Paní Spáčilová. Spáčilová dnes. Dobrý den, já bych ráda řekla, že mě ten film i ten příběh sám fascinoval a ráda bych se zeptala na 2 věci. Slyšela jsem, že jste natáčeli třeba ty scény z Mogadiša, že se točily v Džibuti. Mě zajímalo, jak to produkčně vypadalo, protože předpokládám, že asi točit na africkém kontinentu nebylo úplně hladké, zvlášť když byli před kamerou zároveň herci a neherci. A druhá věc, speciálně mě zajímala ta klíčová, zároveň velmi drsná scéna s tou holčičkou, kde tedy dochází k té obřízce. Jak jste to připravovali, jestli u toho byli rodiče, ale vlastně protože vždycky s dětmi tyhle ty choulostivé scény, to muselo být hodně náročné. Tak něco o tom děkuju. I'm more than happy to talk about that. Thank you for the question. We could not go to Somalia, where the real story took place, obviously because of the civil war. So we decided to go to the northern part of Djibouti, and we literally had to bring in everything. We shipped in generator, cables, light bulbs, everything. And we were working with people who have never seen a camera before in their life, or a white person. Děkuji vám za tu otázku, o tom vám budu vyprávět opravdu velmi ráda. Bylo to samozřejmě těžké, protože my jsme nemohli natáčet v Somálsku, jak víte, tam zuří občanská válka, a proto jsme se vypravili do Džibuti na severu země a museli jsme si úplně všechno přivést sebou. Generátor, kabely i žárovky a točili jsme s lidmi, kteří nikdy v životě neviděli kameru a někteří z nich nikdy v životě neviděli ani bělocha. So you can imagine that the people there were not amused that we as a white crowd come in and talk about female genital mutilation, even though it's officially forbidden. A jistě si umíte představit, že z nás neměli velkou radost, že tam přijede banda bělochů a najednou začneme mluvit o ženské obřízce, což je velice choulostivé téma, přestože je to tam zakázáno oficiálně. So I was talking to journalists who fly to Mogadishu quite often, or who still dare to fly to Mogadishu quite often, and they told me that Djibouti looks exactly the same. A já jsem mluvila s novináři, kteří často navštěvují Mogadishu a ti mi řekli, že vlastně Djibouti vypadá úplně stejně jako Mogadishu. So we created that marketplace and it was very sweet because these people are illiterate. And there are no papers. So it's not like we go here and require extras. It was sort of, we got like, I think 700 little passport pictures. And for the black people, we all look alike. And for us, they looked like, okay, I don't, I can tell the age difference, but okay, let's take 10 here, 10 there, 10 there. It was very bizarre. I mean, very bizarre. And then we built up the whole sequence on that marketplace that day. A my jsme tam vlastně v Džibuti museli vytvořit to obrovské tržiště, kde jsme měli asi 700 komparzistů. Ovšem problém je, že lidé jsou tam negramotní a nečtou noviny, takže jak vlastně v jiné zemi si prostě dáte inzerát do novin. A my jsme tady dostali asi 700 pasových fotografií, ale pro ně my vypadáme všichni běloši stejně a pro nás je to samé. Já vlastně ty fotky byly pro mě všechny stejné, mohla jsem si vybírat jenom podle věkových kategorií. And that day we had police in riot gear. But the police heard that there is food somewhere and all of a sudden the police disappeared. A ten den, kdy jsme točili sekvenci na tržišti, tak jsme tam měli vlastně policii, která se o nás tam měla starat, ale oni se doslechli, že tam někde se rozdává jídlo a zmizeli. And it was a free ticket for these people to throw stones at us. But we still managed to shoot, so. A v okamžiku, kdy zmizeli, tak lidé popadli kameny a začali je po nás házet, takže, ale my jsme to přesto natočili. But on the other hand, we had great experiences in the country, in the desert, with nomads, and they were so friendly and so open and so curious, and that was sort of the opposite experience to the city.
A na druhou stranu jsme měli nádherné zážitky v poušti s nomády, kteří byli velmi otevření, velmi vřelí, strašně se o nás zajímali, takže to byl takový protipol té zkušenosti v tom městě. And now to the main part of your question, how did I shoot the scene? A teď k hlavní části vaší otázky, jak jsem natáčela tu scénu, o které jste mluvila. For me it was very important that the woman who's playing the woman who is doing the mutilation is a real circumciser. And so we were searching for a real one. Nobody wanted to do it, sure. But finally, somewhere in the corner of at the Ethiopian border, we found her. And she did it for 40 years, the woman in the movie, and she quit 3 years ago. And I think she wanted to give something back to the girls. So this is why she was willing to do it. Co se týče téhle scény, tak pro nás bylo strašně důležité, aby ta žena, která provádí tu obřízku, aby to nebyla herečka, ale skutečná žena, která tohle dělá. Takže my jsme dlouho hledali a samozřejmě nikdo v tom filmu nechtěl účinkovat, až nakonec se nám podařilo u etiopských hranic najít ženu, která prováděla obřízky. 40 let a skončila s tím 3 roky před tím natáčením. A to jsme nakonec přemluvili a ona k tomu byla zřejmě ochotná, protože jak si chtěla těm dívkám, které obřezala, splatit nějaký dluh. Parents were they were very supportive, and what we did is that we had the mother and the child with us for a week before we shot the scene, and we had them with us a week after we shot the scene, so that the kid would sort of get used to us and could unwind again. I think that's very important. Co se týče té holčičky, tak její rodiče byli přítomni na natáčení a my jsme to vlastně udělali tak, že byli s námi týden před natáčením té scény a ještě týden potom, aby si zvykli na to natáčení. Mě by zajímalo, jak jste nalezli hlavní představitelku, která byla, tuším, z Etiopie. Děkuji. Leah Kebede? Yes. We were working with a great casting team in London, John and Russ Hubbard. You know them maybe from The Commitments or also Lord of the Rings. And they were searching in Africa, Europe and the United States. And we had around 3,000 young women. Also big stars in Hollywood. But it was so mandatory that it looks real, that this is a Somali-looking woman. Takže my jsme spolupracovali s velice dobrou castingovou agenturou v Londýně. Oni dělali casting například filmu The Commitments anebo Pán prstenů. A oni prováděli ten casting ve Spojených státech, v Evropě i v Africe. A měli asi 3000 kandidátek, mezi nimi i velká hollywoodská jména, ale pro nás bylo zásadní, aby ta představitelka vypadala autenticky, aby vypadala jako Somálka. And the moment you give up, and it's always like that, the moment you let go, the moment you give up, magic happens. And this is when I got the tape with Leah Kebede. I thought, wow, she looks amazing. And I was not aware that she's a model, not at all. And that was a nice surprise. A jak už to v životě bývá, tak v okamžiku, kdy už to vzdáváte, kdy už opravdu hodíte flintu do žita, tak ten okamžik přijde ten zázrak. Už jsme to vzdali a v tom přišla páska s hlavní představitelkou, která nám vzala dech. A já jsem netušila například, to bylo velmi příjemné překvapení, že ona má taky zkušenost modelky. Okay. Já mám jeden dotaz. Jak se vlastně spolupracovalo paní režisérce s Waris Diry, teda s modelkou tou opravdovou, které se tento příběh stal, a jaký vklad vlastně ona měla v celém projektu? Waris Diry's main input was to force me into humor.
which is not easy with this life story. But this was one of the main promises. Takže hlavní vklad Doris Diryové bylo to, že mě přinutila, aby ten film měl i humornou stránku, což rozhodně u takového tématu není jednoduché. Bych se ještě ráda zeptala, jestli mohu, jak vypadá distribuce takového filmu, jestli zejména tedy na africkém kontinentu nebo v některých zemích se k němu staví, dejme tomu s určitým despektem, jestli je to téma, i když oficiálně, jak jste říkala, třeba někde už je obřízka zakázaná, jestli je to pořád tak bolavé, že třeba se staví k případné distribuci nákupu toho filmu vyhýbavě. Děkuji. We are just starting the distribution. We had a huge screening in front of 1,500 people in Marrakesh. And there were like 80% traditional Muslims and Egyptians. And they were so happy about that movie. We had standing ovations during the movie. So it had a very strong emotional impact on these people. My teprve začínáme film distribuovat, měli jsme ovšem už jedno promítání v Marrakeši pro 1500 lidí a musím říct, že to mělo velký účinek na ně, protože oni i během toho filmu vstávali a tleskali, takže bylo zřejmé, že, a to bylo přitom publikum z 80% tradiční muslimské a oni vstávali, tleskali a mělo to opravdu na ně veliký emocionální účinek. And in 10 days we will go to Djibouti. And we go back to that marketplace and we will build up a screen and we hope there are no stones this time and we're going to screen that movie in the city and we're going to the countryside as well. A za 10 dnů se vypravíme do Djibouti, kde na tom tržišti postavíme plátno, budeme film promítat a doufáme, že tentokrát se nám nedostane z pršky kamenů jako minule a po Djibouti pojedeme film promítat i na venkov. Já bych ještě k té distribuci takovou doplňující otázku, jestli se film už hrál v Německu a jaký úspěch měl teda v Německu. Protože je to především německý film svým způsobem, produkčně přinejmenším. Yes, we started in Venice, which was terrific. And the release in Germany was overwhelming, I have to say. And the big surprise was, you know, we all know these test screenings, and then important people sit there and they do their evaluation, yeah? This will be a movie for, and then you have 35 plus. It sounds like a stock market, yeah? And then the reality is very different. Takže ten film měl premiéru na festivalu v Benátkách a pak tedy vstoupil do distribuce v Německu a ty reakce byly opravdu ohromující, protože znáte to, když máte zkušební projekce, tak tam sedí to odborné publikum, dělají si nějaké poznámky a bodově to hodnotí, je to skoro jak na burze, ale potom ta realita skutečného publika je úplně jiná. And the reality was that many teenagers saw that movie, and not only women and girls, also many men and young men. And they were just streaming into that movie because, and this made me really happy because with Boris, and coming back to your question, and the question of humor, I finally understood why, because she wanted to reach beyond the those who know about it, those who are politically involved, those who are politically into human rights. She wanted to reach those who still, you know, start their life and build something up. And that was a great experience, I have to say. Takže to odborné publikum vám film ohodnotí, že to je pro diváky od 35 výše, ale pro nás vlastně ta realita byla úplně jiná. Zjistili jsme, že na film chodí nejenom teenageři a mladé ženy, ale i mladí muži, což bylo úplně jiné publikum, než jsme čekali. A já jsem teprve tehdy si uvědomila vlastně to, co Boris přinesla do toho filmu, když mě nutila do humoru, že jí šlo o to, abychom oslovili jiné publikum, než to, které už o této otázce ví, ženské obřízky, než publikum, které se aktivně zajímá o lidská práva. Ona chtěla, abychom právě oslovili vlastně širší veřejnost. And again, there's something magic about this story. It is
beyond skin color, it's beyond language, and it's beyond age. So we sold the movie so far to over 20 countries, which is a lot for a relatively small German production. And we experience it everywhere. You have young teenage girls going in there with their grandmothers or with their families, and then they leave the movie theater with a smile on their face and discuss. And I don't know, maybe in my life it will happen only this time, but this is a great experience as a filmmaker. A ten film má v sobě něco takového magického, že ten příběh není jenom, to přesahuje barvu pleti nebo nějaké téma nebo třeba věkovou skupinu. Ten film zatím byl uveden v 20 zemích, což je vlastně docela hodně pro relativně malou německou produkci. A pro mě je vždycky zázračné vidět, že do toho kinosálu třeba přicházejí mladé dívky opravdu v těch 13leté s babičkami a že když nebo s rodinami, a když vycházejí z toho kinosálu, tak se usmívají a diskutují o tom, což pro mě jako pro filmaře je úžasná zkušenost a možná, že je to poprvé a naposledy v mém profesionálním životě. Dobrý den, Jan Fol. Možná bude paní režisérku zajímat, třeba to ví, třeba to neví, že i v Čechách probíhají aktivity proti ženské obřízce v Africe. Věnuje se jim například mimo mnoha jiných aktivit známá česká moderátorka Leila Abbas. A teďko otázka, nakolik byla ta postava fotografa, kterou hraje Timothy Spall, inspirovaná tím skutečným fotografem v osudu té dívky. Děkuji. I met Leila Abbas yesterday. She's a very courageous woman. The real photographer, Terence Donovan, was sort of for Timothy Spall, his role model. And Timothy Spall was sort of returning out of his Harry Potter world and Alice in Wonderland world and went to do some researches. And she left London and met a photographer and learned how to deal with the Hasselblad. It's very sweet. S Leilou Abbasovou jsem se setkala včera, je to velice statečná žena. Co se týče toho fotografa, tak pro hereckého představitele je ten skutečný fotograf Terence Donovan velkým vzorem, protože on se vlastně vracel ze světa svých předchozích rolí v Alence v říši divů, z tohoto světa fantazie, a on se skutečně od toho Terence Donovana naučil zacházet s fotoaparátem, což pro něj bylo velmi důležité. And I was very privileged that Peter Lindbergh, you know, this great photographer, the German-French, he provided us his photography, which you see in his studio. And he was an inspiration for Timothy Spall to be bare feet. A také významný fotograf Petr Lindbergh, německo-francouzský, vlastně nás nechal ve filmu použít své fotografie, což pro nás je velká čest. A také inspiroval hereckého představitele k tomu, že tam chodí bos. Se ještě ráda zeptala, jestli paní Boris jí do toho filmu, myslím, do jeho konečné podoby nějak zasahovala, jestli jste ji pouštěla třeba do střižny, anebo jestli měla nějaké podmínky, co by nerada ze svého života na plátně viděla. Děkuji. Well, if you film a life, you always have to focus on important moments. And we agreed on that, and it was a very magic moment when I had the first serious draft of the script. I went to Vienna, where she lived at that time, and read the script to her. Samozřejmě, když stvárňujete něčí život, tak se musíte soustředit na určité důležité klíčové okamžiky z tohoto života. A pro mě nastal takový okamžik, kdy jsem měla konečně první verzi scénáře a jela jsem s ním do Vídně, kde ona tehdy žila, a scénář jsem jí četla. Reading over 2 days, and she was laughing and she was crying, and then she was silent. And then she said, "So, and now we work together and shoot?" I said, "No."
This is not a documentary, this is a feature film, you have to let go. Okay. Četli jsme ten scénář 2 dny, ona se smála, v některých okamžicích plakala, když jsme to dočetli, tak ona říkala, a teď to půjdeme spolu natočit. A já jsem jí řekla, ne, tohle není dokument, to je hraný film, takže teď už to musíš pustit. A ona řekla, no tak fajn. Okay. Takže pokud nemáte další otázky, bych chtěla Sherry Hormanové poděkovat a doufám, že se uvidíme někdy příště s dalším filmem. I have to write it first, but I'm more than happy to come. Film budu muset teprve napsat, ale předem děkuji za pozvání.